Jak se obklopit pozitivními lidmi ve svém životě? Těžko odhadnout, kolik lidí potkáme za týden, měsíc, rok, nebo dokonce za celý náš život. V závislosti na životním stylu, práci a osobnosti jich může být poměrně hodně. Bohužel si musíme uvědomit, že ne každý září štěstím jako sluníčko a rozdává na potkání pozitivní energii. U některých jedinců se zdá, že mají negativitu přímo v popise práce a hned na první pohled z nich doslova křičí zklamání, frustrace, zloba a pesimismus. A my máme plné ruce práce s tím, abychom se nenakazili. Protože to je přesně ten problém s lidmi. Působí na nás. Ti dobromyslní, vždy veselí a optimističtí nám dodávají pozitivní energii, zatímco jejich zachmuřené protějšky působí přesně opačně. Je tedy nejvyšší čas položit si otázku, jak si můžeme do svého života přitáhnout více pozitivních lidí. Tak rada první. Nalaďte se pozitivně ještě předtím, než vyrazíte mezi lidi. Možná to zní bláznivě, ale způsob, jakým se seznamujeme s lidmi, velmi závisí na našem přístupu k nim. Na tom, co vyzařujeme. Doporučujeme vám využít sílu pozitivních afirmací, abyste se na setkání s druhými lidmi připravili. Připomeňte si pozitivní vlastnosti, které na druhých obdivujete a oceňujete. Čím lepší obrázek o lidech si v duchu vytvoříte, tím snadněji budete s ostatními vycházet. Také zatvrzelost není dobrým předpokladem pro úspěšné navazování kontaktů. Pokud chcete do svého života přitáhnout pozitivní lidi, potřebujete určitou míru situační pružnosti. Zůstaňte uvolnění a čas od času očekávejte neočekávané. Lidé nejsou do puntíku předvídatelní. Neberte si osobně, když se něco nepovede nebo když vám někdo odmítne svou přízeň. Buďte vděční za každý den. Bez ohledu na to, o čem život je, jedna složka nesmí nikdy chybět. Vděčnost. S ní skutečně stojí a padá vše, co jste si předsevzali. Nejlepší je věnovat jí pravidelně každý den pevný časový úsek. Stačí 5 až 10 minut. Zapište si všechny lidi, okolnosti a věci, za které jste vděční. Vytvoříte si tak dobrý základ pro to, aby si do vašeho malého vesmíru našli cestu další krásné věci. A zakažte si chmurné myšlenky. Kroužení a neustálé navracení negativních myšlenek je nepříjemný zlozvyk, který pronásleduje většinu lidí. Existuje několik jednoduchých způsobů, jak můžete své mysli zabránit tomuto toxickému tlachání. Dejte si stopku pokaždé, když hrozí, že vaše myšlenky zabřednou do negativity. Nebo se postavte před zrcadlo a nahlas řekněte stop. Stačí. Zachovejte si otevřenou mysl a pozitivní přístup. Pokud se chcete seznámit s příjemnými lidmi, budete se pravděpodobně muset seznámit s novými lidmi. To předpokládá, že nebudeme nadále omezovat své obzory na okraji svého talíře, ale doslova vyrazíme do světa. Nejlépe najdete podobně smýšlející lidi tam, kde sdílejí podobné postoje jako my.
Dobrým výchozím bodem jsou například společné zájmy. Dalším tipem je, vyjděte ze své komfortní zóny. Kolikrát jste to už slyšeli? Ale je na tom hodně pravdy. Pozitivní lidé bohužel nečekají na chodbě za dveřmi, až je pozveme na čaj. Budeme je muset vyhledat. První, co nás vyláká z naší rezervace, jsou nové plány a drobná dobrodružství, která na nás tam venku čekají. Zkuste být trochu odvážní a ti správní společníci se postupně objeví tak nějak sami. A vymažte ze svého života negativní lidi. Kolik máte ve svém okolí odsavačů energie a věčných stěžovatelů, kteří neustále kritizují, co se dá? Jsou doslova morem, zejména proto, že jsou nakažliví. Tyto negativní jedince, tyto energetické upíry, musíte ze svého okolí eliminovat. Stůj, co stůj. Jinak to pozitivní v nás prostě nemá šanci. Pozitivní věci nebo lidé k vám přicházejí tím, že si myslíte, říkáte a věříte pozitivním věcem. Pomáhajte proto lidem, když můžete. Buďte přátelští, podporujte je a věnujte jim pár minut. Jinak se totiž nedozvíte, že jste právě našli své nové přátele. Držte se pravdy. Zřejmě víte, že stejně nemá smysl lidem lhát. Protože čas všechny lži odhalí. Ale zničující je i nepravda. Pokud se budete chovat nečestně a používat polopravdy, nikdy do svého života nepřitáhnete ty správné lidi. Buďte k ostatním pozorní. Pozitivní charisma začíná dobrým obrazem sebe sama. Žijte okamžikem. Buďte přítomní a vždy plně přítomní. Při rozhovoru se soustřeďte na osobu, se kterou hovoříte, a nenechte se rozptylovat. Dívejte se jí do očí, dejte všem pocit, že jsou něčím výjimeční. Chovejte se k lidem tak, jak byste chtěli, aby se ostatní chovali k vám. Není nic nového na přísloví, že jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. A obdobně je to s lidmi. Přitahujeme ty, kteří jsou nejvíce podobní našemu naladění a našemu pohledu na svět. Pokud procházíme životem v dobré náladě, vysíláme do světa pozitivní energii. A to zase přitahuje pozitivní lidi. A opačný postup můžeme zažívat každý den. Takže to stojí a padá s vámi. Kdo si najde cestu do vašeho života a jak budou tito lidé naladění? Zvykněte si mít při kontaktu s lidmi pozitivní přístup. Praktikujte vděčnost, zůstaňte otevření a odvažte se něco udělat. Pokud už se ve vašem okolí vyskytují toxické typy nebo energetičtí upíři, vyhněte se jim velkým obloukem. Nemusíte přeci do svého života přijmout vše. Je to váš život a vy rozhodujete, kdo v něm hraje jakou roli. Pečujte o sebe, ale také buďte co nejčastěji nápomocní. A za každou cenu se držte pravdy, ať už se týká čehokoliv. Protože pokud budete dělat špatné věci, vždy skončíte u špatných lidí.